Dobrý den, zdraví vás Jana z ilearncheck.com a tohle bude takový jako vedlejší podcast, takových mini epizod, ve kterých chci reagovat na něco, co často vidím u svých studentů, nebo na něco, na co se mě studenti ptají. A právě teď jsem s jednou skupinou studentů probírala svátky, české svátky. Je to skupina rusky mluvících studentů a já jsem je potom poprosila, aby napsali text o svém oblíbeném svátku nebo něco takového. A někteří z nich mi začali psát o tom, že jejich nejoblíbenější svátek je Silvestr. A mě to zarazilo, ale samozřejmě rozumím, proč to udělali, protože jsme se učili o českých svátcích a oni slyšeli, že Češi 31. prosince slaví Silvestr. Jenže to je náš svátek, to není jejich nový rok. Silvestr je jméno, jak už jsem mluvila v jednom ze svých podcastů, které najdete v kalendáři napsané poslední den v roce, 31. prosince. A proto tomu svátku říkáme Silvestr. Kdyby v tom kalendáři bylo jiné jméno, třeba Matěj, tak řekneme, že budeme slavit Matěje. Ale také můžeme říct, že se loučíme se starým rokem nebo že vítáme nový rok, oslavujeme nový rok. Fakticky je nový rok napsáno v kalendáři až 1. ledna. Když řekneme nový rok, můžeme to napsat dvěma způsoby. Když to bude s velkým N, tak to označuje ten 1. leden, ten 1. den kalendářního roku. Ale když napíšete nový rok s malým n, tak to je prostě rok, který je nový, rok, který právě přišel. Takže vítáme nový rok, asi můžeme říct s malým n, ale taky vítáme 1. leden, takže kdybyste to psali, mohli byste to napsat i s velkým N. Každopádně, jestli vy jste z nějaké země rusky mluvící nebo z jiné země, máte nějaký název svého svátku, tak nemůžete vždycky překládat všechno do češtiny nebo do cizího jazyka. Některé svátky možná v češtině ani nejsou, tak prostě používejte ten svůj název svátku nebo můžete zkusit přeložit jméno do cílového jazyka, v tomto případě do češtiny. Ale nemá smysl, abyste vzali jméno svátku, který se slaví v Česku a řekli, že je to váš oblíbený svátek, protože je rozdíl mezi tím, jak Češi slaví Silvestra a tím, jak lidé například v Rusku slaví nový rok. Takže jestli je váš oblíbený svátek 31. prosince, řekněte, že je to nový rok, ne Silvestr. To ještě není všechno. S tímto svátkem u vás, rusky mluvících, s novým rokem, a u nás, Čechů, s Vánocemi je spojeno zdobení stromečku. Vy říkáte, že je to novoroční stromeček a my říkáme, že je to vánoční stromeček. Obvykle se používá tahle zdrobnělina, stromeček. Strom používáme, když mluvíme o stromě, který postaví město například na náměstí, protože to je opravdu velký strom, vysoký. Ale to, co máme doma, je obvykle docela malé, relativně malé. Nevím, jak velký stromeček máte doma vy, ale já bych hádala, že maximálně 2 metry možná,
aby se vám vešel do bytu. Takže to je stromeček vánoční nebo novoroční. A co na něj dáváte? Proto jsem o tom začala mluvit, protože v ruštině je to slovo igrušky. A když se podíváte do slovníku, tak najdete, že igrušky jsou hračky. A já potom slyším od svých studentů, že dávají na stromeček hračky. Ale hračky pro Čecha je to, s čím si hrajou děti. No, můžou i dospělí, ale prostě je to něco, s čím si člověk hraje. Může to být malé autíčko, může to být panenka, může to být, nevím, míček a podobně. A to, co dáváme na stromeček, tak tomu v češtině říkáme ozdoby anebo ozdobičky. Můžou to být nějaké figurky, můžou to být takové koule, které tradičně byly ze skla, ale dnes jsou obvykle plastové. Taky dáváme na stromeček takzvanou kolekci. Kolekce, to je něco jako bonboniéra, asi můžeme říct. Je to krabice, ve které najdete sadu čokoládových figurek nebo bonbonů, zabalených obvykle v nějakém papíru nebo celofánu nebo takové folii. Je to nějak barvené, může to být malované, můžou to být jako šišky nebo, nevím, sněhulák a nějaký jako Děda Mráz nebo Mikuláš nebo čert, anděl, například stromeček a podobně. Nebo taky můžete dávat na stromeček světýlka elektrická, nebo můžeme tomu asi taky říkat svíčky nebo svíčičky, ale dnes asi obvykle lidé nedávají na stromeček skutečné hořící svíčky, jako to byla asi tradice dříve. Nebo například někde můžete také vidět ve filmu, myslím, že například ve filmu Pelíšky, že mají na stromečku prskavky. Tak jestli nevíte, co to je, tak se můžete buď podívat na ten film, anebo si to vygooglujte, prskavky. No a ještě potom možná jako poslední věc, kterou dáte na stromeček, to jsou řetězy. Řetězy můžou být zlaté, stříbrné nebo nějaké barevné, takové střepaté. A nebo děti můžou tvořit řetězy z papíru, že vlastně slepují potom kolečka, která jsou propojená, a tak ozdobí stromeček. A úplně nahoru můžete dát takzvanou špičku. A nebo možná někteří dávají nahoru, nevím, nějakou hvězdu, anebo mají ještě jinou tradici. A tohle všechno, o čem jsem teď mluvila, to jsou vánoční ozdoby, to nejsou hračky. Hračky můžete najít asi pod stromečkem, zabalené v krabici, jako dárek pro děti. Jestli máte v rodině děti, tak jim dáváte pravděpodobně k Vánocům jako dárek hračky. Tak to je asi to hlavní, na co jsem teď chtěla reagovat. Tak doufám, že to pro vás bylo užitečné a zajímavé. A jestli máte nějaké jiné otázky k češtině, tak mi dejte vědět. Můžete mi napsat na Instagramu nebo na e-mail. To je asi nejlepší způsob, jak mě kontaktovat. A nebo na Telegramu. Mějte se krásně. Naschledanou.